kočky, no, tak čauky lidičky, chcete víc. Jo, dneska budeme dělat takovou zkoušku. S tím klukem taky. Budeme jezdit na koloběžce. Co byste od nás očekávali? No, takže nejprve budeme jezdit draci. Jako draci. Jo, jako draci, přesně tak. No, a taky budeme jezdit tady takhle do kolečka. A budeme dělat rožíky. Tak budeme Počkejte. Kameramane, otoč se na trávu. Koukej, jo? Tada! A jo, a dnešní díl je u konce. Takže